Rozběhni se z chůze za 28 dnů. Každý den budeš chodit běhat intervaly. A ty intervaly jsou rozepsány na svižnou chůzi a pomalý běh. Jak tyto intervaly měřit? Nejlepší je kuchyňská minutka. Ahoj, já jsem Edvard Kožušník z běžeckého blogu Prostě běž a zaregistruj si můj YouTube kanál. A pokud se ti tato instruktážní videa líbí, nebo pokud si účastník kurzu Rozběhni se z chůze za 28 dnů, tak dej like. S tou kuchyňskou minutkou to byl možná pokus o vtip, ale je pravda, že jsem se setkal v kurzu Rozběhni se z chůze za 28 dnů s účastníky, kteří opravdu si tu kuchyňskou minutku nosili v bundě, v kapsi. Jak tedy měřit ty jednotlivé intervaly? Na hodinkách? V hlavě? A nebo v telefonu? To jsou tři místa. V hlavě to tak jako po staru, můžeš si odpočítávat, můžeš to dát odhadem, můžeš mít trasu, kterou už máš naběhanou, víš přesně, jaký ten interval bude dlouho trvat, takže to je v hlavě. Potom jsou dneska moderní běžecké nebo jiné sportovní hodinky, které už sami v sobě mají instalovanou aplikaci, kterou potom můžeš buď na počítači, nebo v mobilu si potom procházet. No a pak jsou aplikace speciální na mobil, a ty zase můžeme rozdělit na dvě části, jednoduché, anebo sofistikovanější. Ne komplikované, ale sofistikovanější. Já možná pro nás, pro úplné začátečníky, doporučuji instalaci těch jednoduchých. Tady jsou dvě, obě dvě se jmenují stejně, interval timer, a jedna funguje pro Apple operační systém a jedna potom pro Android. Pokud už bys chtěl mít více statistik, více obrázků, větší možnost srovnání se s ostatními běžci na stejné trase, tak jsou potom aplikace sportovní a běžecké, které jsou sofistikovanější. Je jich na internetu opravdu desítky. Ale možná ty tři základní. Endomondo, Runtastic a Strava. Každé mají své výhody a nevýhody. Takže to je dnešní video o tom, jakým způsobem si měřit své běžecké intervaly. A ti to běhá? Prostě běž!